Obrovská a zářivá obrazovka pod 15 000? Podívejte se na dnešní video, ve kterém si představíme cenově dostupný Full HD projektor se skvělou svítivostí a vestavenou Android TV. Tak pojďme na to. Projektory se stávají čím dál dostupnější a také svítivější a tím pádem se víc a víc objevují v domácnostech, kde jsou využívány jako domácí kino, ale i pro běžné konzumování videí a seriálů. Epson CO-FH02 je příkladem právě takového přístroje. Naměřte ho na plátno nebo rovnou na bílou stěnu. Pokud budete dostatečně daleko, můžete docílit obrazu o velikosti uhlopříčky až 391 palců. To je bezmála 10 metrů. To už můžete uspořádat promítání filmu nebo sportovního zápasu pro pořádnou skupinu přátel. Oproti televizi je projektor také daleko skladnější a mobilnější a není problém ho rychle zbalit a kamkoliv přenést nebo převést, třeba ke známým, do kempu nebo na chatu. Projektor jednoduše nainstalujete buď to na stůl nebo na strop a obraz nastavíte pomocí funkcí digitální zoom a korekce lichoběžníku. Svítivost je také výborná. 3000 lumenů vám zaručí výtečný kontrastní poměr, pokud budete mít zhaslé všechny okolní světla. Přes den pak stačí zatáhnout žaluzie nebo zatemnit závěsy a můžete se v pohodě dívat na oblíbený YouTubeový kanál. V nastavení najdete několik profilů barevnosti. Dynamický, kino, jasný a přirozený. A také ekomód, který šetří energii a stiší větráčky, které chladí lampu. Ta má životnost 6 až 12 000 hodin právě v závislosti na tom, jestli používáte ekorežim. Veškeré parametry pak budete ovládat přiloženým dálkovým ovladačem. Projektor obsahuje vestavěný reproduktor. Pokud však budete chtít k vašemu filmu prostorový zvuk, připojíte soundbar nebo sound systém pomocí HDMI. Externí reproduktory nebo sluchátka však můžete připojit i pomocí Bluetooth. Obrazový signál do projektoru dostanete pomocí HDMI na zadní straně přístroje. Nebo můžete využít přiloženého USB donglu, který z projektoru učiní chytrý přístroj. Připojíte ho do USB a HDMI vstupu na zadní straně a využijete druhého dálkového ovladače. Nyní už můžete projektor používat tak, jak to znáte z chytrých televizí s operačním systémem Android. Přehrajete si seriály a filmy ze streamovacích služeb jako Google Play, Netflix nebo YouTube. Pro více informací o produktech Epson navštivte datar.cz.